Na hloupý dotaz otce, co bylo ve škole? Stalo se něco nového? Se dá chytře odpovědět asi nějak takhle. Byla tam tahle houba i křída FIFA Petr. Celá třída Vašek Márek podběla, jen Lída zas chyběla. Zuzka, Zdenda, Šprtka, Jana, Terka, co miluje Dana. A teď dávej pozor velký, byly tam i učitelky. Kovandová, Šestáková, nejspíš neznáš, ta je nová. Bylo toho vážně mnoho, jen dvě čtyřky, to je v poho. Třída s Nídou, uklízečka, to je asi všechno, tečka. Pro případ, že by si mě nevnímal, ti to radši zopakuju. Byla tam tabule houba i křída FIFA Petr. Celá třída Vašek Márek podběla, jen Lída zas chyběla. Kromě Lídy stručně vzato, jenom ty jsi tam chyběl, táto, protože si